Hello, jdeme společně Estelíně předělat klec. Nemám tady ještě úplně všechno, ale už mám většinu věcí. Ježiš, promiň. A já mám nákres, jak jsem to chtěla udělat, tak to nějak předěláme. Ještě pár věcček mi chybí. A potinku. Je, spadneš, vole. Ještě pár věcí mi chybí, ale jdeme to zatím předělat tak, jak to předělat půjde. Já jsem si to tady teda jako kreslila a měla jsem to v plánu udělat určitým způsobem. Tohle mi ale ještě nedorazilo. A tak tam zatím dám něco jiného a mám tady věcičky, no. Uvidíme. Tohle to je napití a uvidíme, jestli mi to fitne nahoru, ale mám takový pocit, že ne, no. Já jsem jí to teda nedávno uklízela, vždycky, když jí to měním, tak jdem do té horní části a jdeme to předělat. Akorát mě štve, že já to mám nakreslený ty mustky a tohle je strašně maličkatý, takže to budu muset vymyslet jinak a pomoc. Jdou ještě jednou. Já bych jí tam nejradši dala dřevěný kolečko, ale ono strašně blbě běhá jenom na jednu stranu, takže tam má tohleto plastový, je safe, ale to dřevěný by tam bylo lepší. Možná jí ho tam zkusím dát, třeba to rozběhá a uvidíme, no, když taky tam vrátím to zelený. Tady za sebou mám strašně moc krabic a všeho a musím už s tím jít ven, ale jak jsem nemocná a nikam nechodím, tak jsem nechtěla chodit ani pro so, by the way, milé. Jo, já mám ještě ty bylinky, pane bože, já se tak těším. Ten starý mech už vyhodím. Já to budu dávat sem, odkládat. A uvidíme. Tyhle ty lízátka to mám jenom na okrasu. A dám je asi pryč, protože je to stejně k ničemu. Je to umělé. Ale jako nechám to tam možná na okrasu, protože chálkovat to nechálkuje. A byl k tomu ten na ten pařízek, akorát já jsem vzala nějaký špatný a nedrželi tam. Takže mi to furt vypadávalo. A máme tady ještě píseček, ten taky vyměním. Tunílek, který vůbec nepoužívám. To bude hrozně zmatené, až jí tam dám, protože to bude úplně jiný. A je mi líto jí brát ten na ten domeček, protože ona je kopač a má tady všude díry. A dělá si hrozně hezký tunílky. Ale vyndáme jí všechno. A jediné, co jí nechám, tak je ten domeček, ten nechám na stejném místě. A teďka musím vymyslet kolečko, dám asi sem. Budu muset dát sem. Ale ještě ho jdu ho umít. Protože do něj čůra. Mě to doštve, že nevychází ty můstky, ale koukejte, co mám. Je to skřupátka a já budu odtamtud teďka objednávat asi i jídlo, protože je to Instagram holčiny, která má special interest v křicích už x let a stará se o ně, jezdí na výstavy a dělá to všechno doma, takže to není nic umělýho. A Jdem to nějak vymyslet. Klepe se mi ruka, ale už jsem stihla ulomit kousek tohle můstku a nevím, jestli to mám jako předělávat nebo se na to vykašlat. No, proč se mi tak klepe ruka? Vůbec nevím, co s tím mám dělat, protože se mi to komplikuje tím, že mi chybí ta jedna věc. Je to malý a mám zlomenou tu pacičku, takže tam možná místo toho dám můstek, ještě uvidím, ale pomoc. Já jsem měla v plánu to jakoby tak porozdělit těma můstkama, ale těch mám málo, že jo. Jsem z toho taková docela nesvá, protože je to fakt malý. Potřebovala bych to ještě mnohem větší, abych to udělala tak, jak to chci udělat. Takže jsem taková nesvá z toho. Nevím, co mám dělat. Takže spodek asi nechám takto. Musím ještě vyměnit písek. Estela už se nudí. I'm sorry, Estelo. Já bych tam nejradši dala ještě někam ten tunílek, ale asi už to tam nefitne. Takže teďka jdeme Estelu dát dolů. Vlastně ne, nejdřív to dám na skříň, protože pak to ponesu blbě. Právě jsem se omylem stoupla. Estelo!
Právě jsem si omylem stoupila na telefon a volala jsem doktorce, ale to nevadí. Hop. How do you like it? Co na to říkáš, to už chalkuje. Pitíčko do toho nefituje, takže mám smolíka. Nevím, co s tím a tím budu dělat. Estela, you see? Ono to jde prostě špatně v tom kolečku. Tak doufám, že se rozběhá. Viď? Rozběháš ho? Nazdar! Ahoj! Vypadá spokojená. Myslím, že docela se mi to líbí. Má tady nový hiding spot a jdu tam dát teda ten hořejšek. Ten nějak extra úplně předělávat nebudem, protože tam není co. A jsem sem chtěla dát ještě to, co mi má přijít, takže uvidím, jak to posunu a jestli to třeba nedám sem místo tohohle maličkého domečku. Nevím, ještě nevím. Estelo! Nějak to vymyslíme. Dáme tam teďka dát hořejšek. Vypadá to mnohem, mnohem líp. Estela vypadá spokojeně. Je to nějaká změna. A dovolila jsem jí tady vodičku, tady taky, a jdu jí dát ještě jídlo. Dostala svoji přidělenou dávku a tam jsou jedny granulky, které ona nemá ráda a ty tvoří 90% těch granulí, ale to nevadí. Nazdar! Ahoj! Mrzí mě, že tam nefitlo tohle. Možná někam dám ještě ten tunýlek a jsem zvědavá, jak tam dozadu fitne ještě ten mini kaktusek, když tak to prohodím s tímhletím bílým. Ještě jednou. Ty chci zase ven, tak pojď. Takhle to tady teďka vypadá. Budu mít co uklízet aspoň. Takže tohle bylo takový random videjko setup Estely Cage, který není úplně finishnutý, ale mám z toho mega radost. Takže rád, kdyby 2 dny nejedla, protože tam měla ty staré granulky, který nejí. Přitom tady má spoustu jídla. Dejte vidět, jak se vám klec líbí. Ty věci jsem objednala, ten kaktus ze Shein, protože v Česku jsem to nikde nemohla sehnat. A nedorazilo mi to ještě celé. A jinak je to z Křupátka. Možná budu dávat pryč některé ty věci, jako ty domečky a tak, tak vám to ještě tak hodím na Instagram a spíš vám to dám zadarmo, protože mi to tady bude strašit. Takže tak, tohle bylo nejvíc random, mějte krásný zbytek dne a pošlete mi na Instagram vaše zvířátka.